Tak já se do toho asi pustím, protože já pro vás nemám tolik dat jako kolegové, ale mám pro vás jako poměrně dost zásadní informace. Jedna a ta nejzásadnější z mého pohledu je ta, že máme konečně očkrtnut podpis master franchisingové smlouvy pro Slovensko na následujících 20 let, což tedy musím říct, že byla poměrně trnitá a náročná cesta, protože všichni víte, jak vypadá franchisingová smlouva, tak si představte nějakou mocninu, nevím, jestli druhou nebo třetí, a tak nějak vypadá master franchisingová smlouva, takže to podstatné je, že dalších minimálně 20 let na Slovensku bude Remax, což si myslím, že je pro řadu z vás velmi klíčová informace. A pro nás je to taky velmi klíčová informace, protože nám se konečně teď dostává toho prostoru, po kterém jsme volali a který jsme tolik potřebovali k tomu, abychom mohli realizovat věci, o kterých se s vámi bavíme už téměř 2 roky. Takže z toho já mám velkou radost a myslím si, že to, co uslyšíte od kolegů, vy tady Maxis a podobně, tak budou informace, na které se těšíte a které čekáte. Zároveň samozřejmě zmíním, že těch 20 let, na kterých jsme koupili Remax pro Slovensko, je pro nás poměrně silným závazkem a já věřím, že to pro nás bude i takovým jakýmsi jako novým začátkem nové éry a doby, kdy se do toho pustíme, nevím, slovensky se říká na plné gule, si myslím, my tomu říkáme na plné kule, na plné pecky. A já vidím, že Katarína Slavíková se usmívá tady, což je dobře. A já doufám, že se budeme usmívat po většinu toho času v těch nadcházejících 20 letech, jo? Protože já se nechci úplně opakovat v tom, jaký máme očekávání, jaký máme potenciál. To všichni víte, všichni jste to slyšeli. My jsme se master franchisingovou smlouvou zavázali k tomu, že minimálně ze 4násobíme tu velikost toho slovenského trhu, která, když to budu počítat, tak je zhruba necelých 5 milionů euro ročně, takže bychom byli rádi, aby jsme byli aspoň na 25, samozřejmě ideálně dříve než za 20 let. No a jak se k tomu dostaneme, no to chceme dělat ty klíčové věci a ty jsou všechny obsazené velmi jednoduše v rámci RPP, které jsme spustili. Víte, že máme 3 klíčová témata, máme 3 klíčové ukazatele výkonnosti. Jeden a zásadní je ten, kolik která kancelář má makléřů, kolik nabírá makléřů. Druhá věc, která s tím velmi úzce souvisí, je to, kolik ten, který makléř má nabráno nemovitostí. A třetí, která je opět ve souvztažnosti, je to, kolik který makléř udělá transakcí. Takže to jsou 3 témata, která s váma Katarína primárně bude řešit. Nechci říkat, že to ostatní je nedůležité, ale to všechno víte, spíše pro nás klíčové to, aby jsme skutečně teď hned od první chvíle, kdy to půjde, začali tu naší energii a koncentraci směřovat tím směrem, který pro nás je naprosto zásadní. Další věci, které samozřejmě budeme řešit, tak je to, aby nás lidé více znali. Víme, že máme určité rezervy v tom, kolik lidí Remax na Slovensku zná. Věřím, že i v kontextu nové smlouvy budeme mít více prostoru bavit se o strategických investicích do marketingu napříč Slovenskou republikou, ale zároveň i v těch lokalitách, v těch vašich expertních oblastech, tak aby jsme dokázali být spatřováni a viděni výrazně více, než tomu bylo dodnes. Předpokládám nebo věřím tomu, že každý z vás čte co druhý měsíc nějaké naše newslettery, které posíláme a velmi často se tam o to otírám a zmiňuji to, jak strašně důležitý je být vidět a být viděn a být znám. Takže to je další zásadní úkol, který před námi stojí, nejenom v těch 20 letech, ale řekl bych asi už do nekonečna, aby jsme byli skutečně naprosto identifikovatelní a aby jsme byli známí. No a potřebujeme řešit taky naši reputaci. Potřebujeme řešit to, aby jsme byli firmou, kterou zdobí to, že má etické procesy, že klient pro nás neznamená jenom někdo, koho chceme rychle zobchodovat a na kom chceme rychle vydělat, ale klient je někdo, s kým chceme budovat dlouhodobé vztahy a někdo, s kým chceme pracovat nejenom v rámci jedné transakce, ale skutečně po dlouhé období. Takže to jsou, řeknu, ty výzvy, které vidíme před námi. To zásadní je pro nás samozřejmě umět vhodně aplikovat a využívat nástroje, které vám jako franchisantům, jako lídrům budou pomáhat k tomu, abyste dokázali
velikost těch vašich kanceláří navyšovat, tak abyste to dělali tak skvěle, jako to dělá třeba Juraj Vencel, kterého tady teď tedy nevidím, ale hrozně ho chválím, protože samozřejmě se velmi často tady bavíme o těch výsledcích, kterých dosahuje, možná, že ho Libor ještě zmíní, ale kdyby každý z vás aplikoval stejný přístup jako Juraj, tak si myslím, že budeme velmi brzy úplně někde jinde, než jsme dneska. Ale všechno má svůj čas a my víme, že je třeba být trpělivý a proto budeme volit takovou cestu, která bude samozřejmě ideální pro každého z vás a povede k tomu, že každý z vás, kdo tu kancelář vede, tak bude schopen dosahovat těch cílů, které jsem zmínil. I proto tady máme Katarínu, která dnes dostane taky prostor. Já jsem velmi rád, že jsme byli schopni ten tým velmi rychle obměnit z pohledu business development manažera. Jenom zmíním to, že Katarína pro nás není náš velvyslanec. Katarína je člověk, který má jasně definovanou odpovědnost. Je to člověk, který má velmi široké kompetence a je to člověk, se kterým se bavíme na manažerské úrovni o Slovensku, stejně jako se bavíme tady s jinými kolegy, kteří mají na starosti regiony v České republice, takže jenom zmiňuje a opakuje, že Katarína není v žádném případě nosič zpráv tam a zpět. Katarína je člověk, který má mandát, kompetenci a odpovědnost, tak to chci jenom, aby bylo jasno, abyste to chápali, ačkoliv jste to pravděpodobně už slyšeli. A zároveň bych chtěl ještě zmínit to, že v kontextu té 20leté smlouvy, která myslím si, že je takovou stříbrnou nití toho dnešního meetingu, je důležité zmínit to, že my jsme si vědomi, že musíme některé věci urychlit, musíme je akcelerovat a my je budeme akcelerovat tak, aby to mělo ten dopad pokud možno co nejefektivnější. A možná jste zaregistrovali, že jsme se v minulém nebo možná předminulém měsíci rozloučili s jednou kanceláří, která vlastně historicky patřila ke špičce, která na Slovensku byla. Tak já úplně to nechci rozmazávat, ale jenom chci zmínit to, že pokud prostě někdo bude dělat věci, které nejsou etické, věci, které jsou v rozporu se smlouvou, jsou v rozporu s tím, jak správně pracovat s klienty, tak s takovými lidmi my dělat nebudeme. Byli bychom velmi neradi, aby jsme dopadli jako Rumunsko, kde Rumunsko při nějakém refreshi, tak to bohužel mělo jako velmi tragickou situaci. Zcela jinou, než máme my na Slovensku a to tuším dospělo do stádia, kde vlastně začalo Remax znovu budovat, tuším, Libore se 2 kancelářemi. Jo? Takže tam jako dojít nechceme, my jsme přesvědčeni, nebo myslíme si, že 95% vás, kteří dneska na Slovensku jsou a vedou kanceláře, tak jsou těmi lidmi, se kterými chceme spolupracovat. Věříme, že mezi váma není už někdo, kdo by chtěl Remax okrádat a kdo by se rozhodl, že nebude platit poplatky. A uděláme maximum pro to, aby jsme vás podpořili. Takže to je prostě jako, to jsou jasný fakta. Naše zadání je samozřejmě ten biznis, když to řeknu, zpětinásobit, což je prostě zadání na 20 let. Management, který Česko a Slovensko vede, tak Slovensku věnuje a bude věnovat skutečně hodně pozornosti. A já se na to strašně těším, protože Slovensko pro nás představuje v současné chvíli vyšší potenciál než Česko. Majitele vám popisovat nemusím, ten tak trpělivý jako my nejsme, takže my jsme pod relativně velkým tlakem toho, co se od nás očekává, no a potřebujeme ty partnery, potřebujeme ty franchisanty, kteří budou na stejné vlně, jako jsme my a s vámi na těch věcech budeme pracovat. Takže já možná skončím trošku rychleji, o 3-4 minuty, abych předal slovo Liborovi a dal kolegům větší prostor a těším se na tu spolupráci s váma. Možná poslední point, který tady ještě zmíním, doslýchá ke mně občas to, že nejste pořád 100% spokojeni s tou naší dostupností nebo s tím, jak jsme prezenční nebo nejsme prezenční na Slovensku. Já bych jenom zmínil, že jsme vám k dispozici 24/7. Osobně netoužím a neprahnu potom, aby mi franchisanti napřímo volali, protože jich dohromady Česko-Slovensko má asi 170. Ale nikdy se nestane, že bych někomu z vás neodpověděl na telefon nebo nezavolal zpátky a to též platí o mých kolezích. Jo? A já chápu, že je lepší občas si popovídat face to face, fyzicky. Z toho důvodu máme a budeme mít na Slovensku Katarínu, která by měla toto plnit, ale pořád platí to, a teď mluvím za úplně všechny lidi, kteří sedí na československé centrále, protože já ji nepovažuji za českou, že jsme tady pro vás všichni, takže je to možná omílaná písnička, která tady z mých úst zaznívá.
dlouhou dobu, ale cítím to jako důležité zmínit. To znamená, pokud potřebujete řešit věci, které se týkají, řeknu, vašich financí, vedení vašich kanceláří, které se týkají, řekněme, nějakých rozhodnutí, které zvažujete, tak prosím, využijte toho, co máte k dispozici. Máte tady zhruba asi 25 lidí, kteří sedí na centrále, řeší Česko a Slovensko a velmi rádi, a to je potřeba zmínit, velmi rádi s vámi ty vaše pocity a potřeby prodiskutují a možná vás nasměrují. Možná ne, možná si vás jenom vyslechnou, ale prosím, nečekejte, že budeme fungovat s franchisanty, a to platí pro Česko i pro Slovensko, v obráceném duchu. To znamená, že vám aktivně budeme volat a ptát se, jestli jste dnes už udělali dost pro to, abyste nabrali nového makléře. Jo. Takže prosím, otočte to, nebojte se toho a využijte toho, protože je škoda, pokud nečerpáte ty možnosti, které máte a trošku se vlastně ochuzujete o nějaký ten benefit, který můžete mít. Takže tolik nějaké antré z mé strany. Předávám slovo asi Liborovi. Mějte se hezky, užijte si meeting a těším se na následujících 20 let. Ať se vám daří. Ahoj. Ja sa len spýtam, či ma niekto vidí. Áno, vidíme. Dobre, Juraj je ja tu. už som myslel, No, že som tu konečně tě vidím, ahoj. Ja už som myslel, že som tu není. Ďakujem. Takže můžeme tě ujistit, si tu. Tak já dám sdílet prezentaci. Pěkné dopoledne přeju všem. Ještě si kliknu, už by to mělo být vidět všechno. V pohodě. Dívete, že ano, takže můžeme se do toho pustit. Tak pěkné dopoledne ještě jednou i ode mě. Navážu na Honzu. Já jsem rád vždycky za jakýkoliv telefonát nebo zprávu, která přijde, protože si říkám, že je lepší vědět, slyšet informaci, i když to je třeba špatná informace nebo nějaká korektivní zpětná vazba. Daleko lepší, než žít v nevědomosti, takže jsem rád, cením si každého, kdo zavolá s tím, že řeší nějaký problém, nějakou situaci, případně, že je něco v síti, co se mu úplně třeba nepozdává, chce to prodiskutovat, anebo je to jenom o tom ujasnit si nějaké věci, takže navazuju na Honzu. Já se samozřejmě budu snažit o to, aby i na tom Slovensku, třeba i s Katarínou na některých návštěvách jsme se vídali, takže tam, kde cítíte potřebu probrat nějaké věci, tak samozřejmě rádi zajedeme třeba i společně. Ale teď už teda k tomu, proč jsem tady, já nebudu dlouze zdržovat, protože, jak Honza říkal, agenda je dlouhá, kolegové nervózně se na mě dívají a hlídají můj čas. Prej ne, ale je to tak, takže jdeme rychle do statistik, těm bych chtěl začít, než potom předám slovo dál i Kataríně a případně potom i Honzovi Markovi, který bude navazovat těma, řekněme, praktičtějšíma věcma, stejně jako následně třeba Zbyněk. Už vidíte nějakou chvilku tady na slajdu čísla, tak jenom rychle zmíním, jak jsme na tom, jak si stojíme ke konci septembra tohoto roku v porovnání se stejným obdobím roku předchozího. Vidíte, že jsme mírně v plusu, co se týká obratu, o nějaká 4%, takže tak řekněme, když to pak samozřejmě porovnáme s růstem cen nemovitostí, tak se nedá říct, že bychom nějak výrazně rostli, nicméně je pozitivní aspoň to, že i přesto, že jsou tady nějaké kanceláře vlastně, které nejsou v tuto chvíli už v Remaxu, které z různých důvodů byly ukončeny, tak se držíme na těchto číslech, neklesáme v obratu. To už se nedá říct úplně 100% o transakcích, případně o dalších věcech, které tady vidíte. September vypadal poměrně slibně, to rovnou řeknu, tam jsme se zhruba tak jako srovnali s těma loňskýma číslama, když bereme v potaz jenom ten jeden měsíc, ale od začátku roku transakce nějakých 91% úrovně loňského roku, listingy vidíte 1687, 80%. To je asi to hlavní, co já vnímám jako prioritu, dostat se k tomu, abychom si opět vybudovali silnější pozici, silnější tržní podíl, i co se týká počtu vyinzerovaných nemovitostí, které máme na realitních serverech, kde v tuto chvíli máme nějakých 1507 aktuálních nabídek, což znamená zhruba 2,3% z celkového počtu nabídek, které jsou vyinzerovány na realitních serverech. Takže v tom vnímám obří potenciál, abychom se k němu dostali, tak samozřejmě potřebujeme primárně to, abychom měli vícero makléřů, kteří jsou schopni ty svoje nabídky inzerovat. Tam jsme na čísle 212, to znamená nějakých 5% nárůst, nebo bavme se konkrétně i plus 11 makléřů od začátku roku. Těch 201 to je údaj, který je vlastně
konec loňského roku, to znamená u těch makléřů oproti jiným číslům se bavíme o tom, kolik jsme jich dokázali nabrat za prvních 9 měsíců. Doplním ještě stávající kanceláře. Ono je potom zajímavé se podívat na ty čísla v trošku větším detailu, protože je pravda, že ty nůžky jsou v tuto chvíli hodně rozevřené a rozevírají se dál. Když si odmyslíme kanceláře, které už zde nejsou, ale reportovaly obraty ještě v loňském roce, a podíváme se čistě na výkonnost těch kanceláří vás všech, kteří jste v tuto chvíli připojeni na callu, tak váš obrat je plus 20%. Oproti stejnému období loňského roku, transakce plus 6% a vyrostli jste přímo vy o nějakých 25 makléřů, když se bavíme o čistém přírůstku. Dohromady jste dokázali nabrat 53 lidí, to znamená nějaká zhruba 50% retence. A když už jsem zmínil ty rozevřené nůžky, tak se podívám ještě do trošku většího detailu a vypíchnu tady pár kanceláří, těch pozitivních, abyste viděli, jak až to může vypadat, protože je pravda, že jsou kanceláře, které třeba i poklesly v tom výkonu, a to výrazně, třeba i v řádu desítek procent, ale naopak jsou kanceláře, které extrémně vyletěly. Já bych chtěl v první řadě opět zmínit Juraje, který mě tady svítí na displeji. Jsem rád, že vím, že je tady. Tam z hlediska obratu je to nějakých 211% v porovnání s loňským rokem. Už Juraj má v tuto chvíli 530 000 euro zhruba obrat za prvních 9 měsíců tohoto roku, takže jednoznačný lídr celého trhu, dokonce vlastně i když jsme si pak porovnávali české tabulky, tak i v rámci českého trhu by se řadil na nějaké 14. místo v žebříčku. A to jak z počtu transakcí, tak právě i v tom obratu jako takovém. Takže tolik Juraj, vypíchnu další. Je tady Zuzka Bičová, kde je nárůst o nějakých 37% oproti loňsku. Remax Attractive, Zuzana Kovalčíková, 47% nárůst. Reality Brokers, Dušan Stančík, 67% oproti loňsku. Těší, že se bavíme hodně o těch silných kancelářích, které rostou. Remax Grant, Petr Gánovský, 69%. Ale zmíním třeba z těch kanceláří, které zatím nemají takovou výkonnost, prozatím v tuto chvíli, tak například Beata Hamarová, kde je to téměř dvojnásobný výkon oproti loňskému roku. Takže tohle jsou samozřejmě věci, abych zase doplnil, víme, že je na čem pracovat hodně, ale které mě těší, že tady je ta síla těch silných kanceláří, a my, když jsme se interně bavili, tak samozřejmě ta strategie spočívá i v tom pracovat primárně s těmi, kteří chtějí být součástí Remaxu, dělat to dobře a chtějí společně růst, protože to je cesta k úspěchu. A je na každém z nás, aby jsme se pobavili a doopravdy si řekli, zda jsme nastaveni na ten růst a zda chceme vlastně s tím Remaxem být úspěšní a kolik nás doopravdy je a být v tom sami k sobě upřímní. Takže to jsou ty čísla, co bych vypíchnul. Ještě přejdu na RPP čísla, aby jsme je dokončili. Nabídky. V průměru jeden makléř v Remaxu teď má 7 nabídek vyinzerovaných aktuálně na webu. To je zhruba číslo, které zůstalo stejné, takže samozřejmě my chceme cílit na číslo 10. Pohybujeme se zhruba na stejných úrovních. V čem jsme se mírně zvedli, tak jsou transakce. Dřív to bylo 0,4, teď 0,5, to znamená, jeden makléř v Remaxu v tuto chvíli průměrně uzavře transakci jednou za 2 měsíce. Ideál by byl samozřejmě dvojnásobek a opět se bavíme o velkém rozdílu mezi těmi výkony jednotlivých lidí. A u makléřů 0,2, takže to je samozřejmě číslo, ze kterým i přesto, že došlo k tomu nárůstu v počtu makléřů ve vašich kancelářích, tak nemůžeme být úplně spokojeni napříč celým trhem, protože to znamená, že v průměru nabíráme jednoho makléře za 5 měsíců. Tady by to chtělo minimálně na třetinu stáhnout ten výkon, který máme teď v tuto chvíli. A opět i tady se rozevírají nůžky, protože můžeme vypíchnout pár kanceláří. Já bych tady zmínil například Remax Mr. & Mrs., kde mě těší, že došlo právě k té přeorientaci té strategie právě na ten nábor makléřů a budování toho týmu v rámci kanceláře. Samozřejmě opět Juraj Vencel, který roste v počtu makléřů, ale právě třeba i Beata Hamarová, které se podařilo nabrat relativně vysoký počet lidí v Košicích, takže teď vlastně pracuje na rozvoji toho týmu, který tam má. Takže tolik, ale samozřejmě, že se chceme posunout daleko
výrazněji i v tom počtu lidí. A možná k tomu přejdu ještě k jedné věci, než dám slovo Kataríně, a ta se vlastně týká naší návštěvy v Portugalsku, která proběhla v minulém týdnu, kdy byl Elite Event, to znamená event pro nejlepší makléře a majitele z celé Evropy. A i ze Slovenska přijal pozvání právě Majo Rusňák a Mária Rusňáková, kteří tam také společně s námi ostatními byli. A tam padalo pár věcí, některé z nich bych chtěl tady zmínit. Zajímavé velmi, a předpokládám, že bychom se shodli s těmi, co tam byli, tak byly páteční návštěvy kanceláří, které jsme si domluvili společně s řeckým týmem, a jenom tak pro inspiraci. Navštívili jsme kancelář, která podepsala smlouvu před 5 lety a za těch 5 let dokázala vyrůst na počet 120 makléřů. Je to tam zhruba o tom, mají tam vytvořený systém tým lídrů v rámci toho týmu a každý tým lídr má pod sebou zhruba 20 až 30 lidí, 20 až 30 makléřů. A když jsme se ptali, jakým způsobem s nimi pracuje a jak často se vlastně s těmi makléři potkává, tak zrovna ten jeden konkrétní tým lídr byl velmi překvapený z toho dotazu a říkal, že přece má kontakt s nimi každý den, že to pro něho je naprostá samozřejmost. To znamená, nebavili jsme se tam ani o tom, že by byl nějaký sofistikovaný onboarding plán těch lidí, ale bylo to prostě a jenom o tom, že jsou tady a teď v tento moment vždycky k dispozici v dosahu pro ty makléře. Každý den si s nima zavolají, domluví se na tom, co ti makléři ten den budou dělat, případně si zhodnotí ten den předchozí a chodí s nimi, zejména v tom počátku, do terénu. Ať už dělat door knocking, vyloženě dveře od dveří, případně rozdávat vizitky, rozdávat letáky, nebo i dělat cold cally, ale vždycky je to o tom, že jako první ukážou oni sami, jak tu aktivitu dělat, potom nechají toho makléře, aby to předvedl a oni mu mohli dát zpětnou vazbu a teprve potom ho nechají vypuštěného v uvozovkách v tom terénu. Takže jedou čistě přes ty lidi, přes ten kontakt s nimi a přes běžné věci, které vlastně dokola omíláme, není tam nic dalšího speciálního, co by bylo tím klíčem k úspěchu. Je to hlavně o těch aktivitách, o té pozornosti na tu komunikaci a na ty vztahy. Alfa omega leadership ve všech kancelářích. Ať už jsou ty přístupy různé, ať už je to o tom, že je někdo víc zaměřený na čísla, někdo víc zaměřený na ten pravidelný kontakt intenzivní s těma lidma a na budování týmovosti, tak vždycky je to o tom, že se snaží, aby prostě a jednoduše investovali energii do těch svých lidí, nenechávají je být na pospas osudu. Zrychlím. Už vidím, že mě tady svítí 10 minut, takže jenom řeknu, zamyslete se i nad tím, nastavte si v hlavě, jak chcete vy zvládnout i ten příští rok. Katarína, která tady je na kolu a za chvilku jí předám slovo, abych přemostil, tak to s vámi bude diskutovat v kancelářích a zkuste se nad tím zamyslet, co vlastně chcete, kam chcete mířit, kde chcete být za 3 roky a co chcete dělat jinak, než teď, abyste se tam dostali. A možná se i zamyslet na to jako otázkou té pravdy, jestli doopravdy chci růst nebo nechci růst, protože možná i přiznat si, že vlastně nejsem úplně nastaven na růst. V tuto chvíli je pro nás cennější informace, než abychom si nalhávali, že je to jinak a podle toho můžeme nastavit další cestu. No. Obecně ale už zaznělo samozřejmě od Honzy, chceme růst, ty ambice jsou velmi vysoké, bavíme se o vysokých desítkách nebo stovce makléřů třeba jenom pro příští rok a samozřejmě je potřeba vědět, s kým těchto čísel můžeme dosáhnout, kolik takových lidí už v síti máme a kolik nových takových lidí potřebujeme do sítě přivést, kteří společně s námi budou na těchto cílech pracovat. Takže jenom tolik za mě, děkuju a rovnou předám slovo dál kolegům, kteří půjdou víc do konkrétna, ale jako první předám slovo Kataríně, se kterou se budete čím dál častěji potkávat ve vašich kancelářích. Takže doufám, že si tady, Katko, a předávám ti slovo. Som, vďaka a dúfam, že ma počujete. Tak ja iba na chvíľočku a v krátkosti. V prvom rade by som sa chcela poďakovať všetkým, že ste si našli čas na osobné zoznámenie. Bolo to pre mňa výživné. Niekde to bolo veselé, niekde trošku menej veselé. No takmer všade teda zaznievala téma marketing a tak ako už Honza spomínal, tak tu vidíme priestor na zlepšenie, ale samozrejme nie je to iba o nás, o centrále, ale je to o nás všetkých, čiže aj o viditeľnosti kancelárií a jednotlivých maklerov samotných. Tak ako načrtol Libor, tak plánujem druhé kolo návštev, kde si prejdeme spoločne plány na budúci rok, vaše plány, kde teda kľúčové oblasti už zazneli, sú to makléri, listingy, transakcie a v neposlednom rade obrat.
A posledná informácia odo mňa, aby som teda mohla posunúť ďalej slovo, je, že od nového roka zavedieme pravidelné mesačné online stretnutia, aby bol priestor komunikovať všetky dôležité informácie a témy zo strany centrály a akadémie a súčasne, aby vy ste mali priestor medzi sebou zdieľať informácie, skúsenosti a aby ste mali možnosť si poodovzdávať nejaké know-how. Verím, že teda to bude pre nás všetkých prínosné a že si každý z vás tú polhodinu mesačne nájde a že budeme riešiť témy, ktoré budú pre všetkých zaujímavé. Takže za mňa ďakujem a držím nám palce v raste a odozdávam slovo ďalej. Tuším Honzovi Marekovi, ak sa nemýlim. Já vás zdravím, kolegové, ahoj, dobrý den všem. Já si tady taky nasdílím rychlou prezentaci. Mám pro vás asi čtyři slajdíky. Jenom se zeptám, Marti, vidíte? Nebo někdo, jestli mi zvednete? Super, díky moc, díky. Tak, to, co jsme spustili teď od října a bude se to týkat všech nových makléřů v rámci onboardingu, tak je už avizovaná úprava realitního profesionála. Spustili jsme to a ta změna, připomínám, jak vypadá. Vlastně z původně 6modulového realitního profesionála jsme udělali 4 celodenní moduly a 4 půldenní moduly. Takže co se týče časové náročnosti, je to stejný, ale na druhou stranu je to rozložený do delší doby. Proč? My jsme chtěli zrychlit tu, řekněme, nalejvárnu toho, jak se ten biznis má dělat, tak, aby prostě během v podstatě měsíce makléři měli komplet tu informaci a tak, jak víme i od některých z vás, že prostě ty makléři říkají, musím nejdřív projít tím profíkem a teprve pak začnu pracovat a tak dále. Ne, je to jinak. Komunikujeme to od začátku a i vy to takhle se snažte komunikovat vašim nováčkům. Oni by měli dělat ty aktivity od samého začátku. Ten realitní profesionál, ten trénink je na to vlastně postavený, že pracuje s tím, že účastníci toho tréninku už prostě pracují v terénu. Vlastně během těch 4 modulů dostanou do sebe veškeré ty informace, které jsme měli rozdělené do delší plochy a ty 4 návazný půldenní moduly jsou víc určený na mentoring, coaching, na základě toho, co si vlastně ty lidi už přinášejí z toho terénu. Tak jak vlastně začínou jakoby aplikovat a začnou dělat ten biznis a začnou narážet do těch nějakých slepých uliček, zdí a tak dále, nebudou si vědět rady, tak je to prostě zaměřený na nějaký sdílení, na nějakou korekci ze strany lektorek. A to, co je asi jako klíčový a s tím spojený je, že my vlastně v Čechách testujeme systém onboarding coaching systém, což je v podstatě jako zcela konkrétní a detailní sledování těch aktivit, které makléři dělají k tomu, aby se rozprodukovali. To znamená opravdu, začneme sledovat, nebo už jsme začali sledovat od října počty těch jednotlivých aktivit. To, kolik člověk udělá studených volání, to, kolik rozešle dopisů, kolik vyvěsí plachet a tak dále a tak dále. Ten systém je teď úplně opravdu nový. Za chvilku vám o něm, vlastně neomlouvám se, nebude o něm mluvit teď Zbyněk. To, co chci říct, je, že právě my ho testujeme v Čechách. Na Slovensku ho nasadíme hned vlastně ve chvíli, kdy budeme mít za sebou aspoň 1 nebo 2 kola v Čechách a hned to bude stejným způsobem probíhat i na Slovensku, ale s lektorkami máme domluvený, že stejným způsobem to sledování bude probíhat i teď, přestože v nějaký offline podobě, ale že jak si posílíme ten tlak na to, aby makléři vlastně doručovali ty aktivity, které prostě vedou k tomu, aby produkovali. Tak jako jsem to zmiňoval na českém BOMu před malou chvílí, i vás vyzývám a připomínám vám tu možnost se připojit vlastně na jakýhokoliv profesionála
ať už teda v online podobě, ale teoreticky po dohodě se můžete přijít i fyzicky podívat na to, když prostě budeme mít ten modul naživo, tak jak ho taky zavádíme vlastně do celého toho systému. Jak ten váš makléř tam pracuje, jo? Jak ten váš makléř funguje, jak je aktivní, jak se zapojuje. My vám budeme vlastně z toho dávat i nějakou zpětnou vazbu, tak jak to děláme už teďkon, tak to bude pokračovat dál. A určitě je to, od čeho jsme opustili, my od vás v tuhle chvíli nechceme jakoby tu dopřednou nějakou informaci, co od toho daného makléře jakoby očekáváte, s čím přichází a tak, protože to moc nefungovalo, přiznáme se, těch informací se k nám moc nedostávalo, tak jsme od toho upustili, ale tu zpětnou vazbu, jak ten makléř v rámci toho profíka fungoval, budete dostávat proto, abyste vlastně věděli, jak na to i třeba navázat. S lektorkami máme domluvený, že není problém si i zavolat samozřejmě, ale vlastně holky vědí, že mají sepsat nějakou krátkou zprávu a vlastně předat vám tohleto info. V rámci toho onboardingu s tím souvisí ještě akreditace, na který pracujeme. Akreditace, na základě který vlastně jako absolvování toho kurzu může nový makléř získat i vázanou živnost. Tak tato žádost je v tom stavu, že aktuálně je opravdu nasypaná do toho systému, který ministerstvo školství na to připravilo, a to, co se dodělává, jsou studijní materiály. Což je jako nebo bohužel ta největší kláda, která je s tím spojená. Je to docela náročný, protože 100% podoba těch materiálů je vlastně součást hodnocení té naší žádosti. Takže my to musíme vypreparovat a ten výhled odeslání kompletní té žádosti je do nějakých 3 týdnů. Takže to je něco, na čem se pracuje také. Tak další, vlastně, co je v rámci onboardingu pro vás, jako pro francízanty, tak Business Development Team pracuje na nějaký aktualizaci a inovaci celého onboardingového procesu. Vás určitě budeme informovat na nějakým z dalších BOMů, možná už v lednu, ale to, co se nám podařilo rozjet, je manažerská akademie. Někteří z vás dostali výzvu k té účasti, protože prostě týká se to nových kanceláří. To, co se nám nepodařilo ani jednoho z vás do toho systému, nebo respektive do té manažerské akademie zapojit, ne, protože bychom vás nechtěli. Dobrý deň, počujeme sa? Ano. Martine? To asi nebylo určený pro mě. Zdravím. To, co asi to způsobilo, tak možná jsou 2 věci. První, ano, probíhala ta manažerská akademie naživo a probíhala v Praze. Takže určitě v tom sehrála nějakou roli ta vzdálenost, že se vám možná do té Prahy nechtělo. Dobrý deň, prajem z Bratislavy, z centrály Generali, počujeme sa? Martine, dobrý den, počujeme se, ale jestli vás můžeme poprosit, tak si ještě na chvilku stlumte mikrofon. Já ještě dokončím svůj příspěvek a někdy asi tam dostanete prostor vašeho příspěvku. Slyšel jste mě, Martine? Vypadá to, že Generali má nějaký problém na vysílání. Tak, zkusím tu informaci dokončit. To, co je jako super a podařilo se, že celá ta manažerská akademie měla skvělé hodnocení u těch účastníků, který tou akademií prošli. Jak obsahově, tak si myslím i lidsky, bylo to velmi, velmi přínosný. A to, co se bude dít, je, že my v tuhle chvíli ještě samozřejmě máme z toho nějaký vstupy, zpětnou vazbu, jak by se to dalo vylepšit tak, aby to fungovalo ještě líp. A chtěli bychom další běh vypsat někdy na přelomu roku. A samozřejmě otázkou je opět ta vaše účast a mám to tady s otazníkem. Mám to tady s otazníkem. Marti, prosím tě, můžeš pány zkusit stlumit? Ta vaše účast je vlastně závislá na tom asi do velké míry, kde ten kurz nebo kde ta celá manažerská akademie bude realizovaná. A vzhledem k tomu, že v tuhle chvíli máme český lektory, protože nikdo z lídrů slovenského trhu úplně se v tuhle chvíli jakoby nechtěl zapojit do toho školení,
tak a protože tu zkušenost s českými lektory, což jsou top franšízanti, udělali skvělou, takže já s nimi budu jednat o tom, a jestli vyjedou za váma na Slovensko, nebo bychom udělali třeba aspoň další běh třeba v Brně, protože i v Čechách máme některé franšízanty, kteří by měli nárok na manažerskou akademii, nebo teď je ten čas, kdyby do ní měli naskočit, ale ještě se jí neúčastnili. Takže tohle je samozřejmě věc, která tam visí ve vzduchu. Druhá věc je ten počet z vás, kteří by měli projít tou manažerskou akademii, který aktuálně je nízký a samozřejmě musí to být ekonomicky nějak zvládnutelné. Takže varianta číslo 2 je, že v rámci vašich vzdělávacích požadavků v RPP jsou některá témata, která se pojí i k manažerské akademii. Takže bychom prostě vás obeslali s nabídkou a vytvořili bychom takovou skupinku, která je částečně možná z nováčků, ale částečně z lidí, kteří vyjádřili požadavek na to, aby vlastně se k ním dostalo nějaké vzdělávání v dané oblasti, která je součást manažerské akademie. Nakousnul jsem tady RPP, což je největší projekt letošního roku, to si asi můžeme říct na rovinu. Tam je to tak, že my aktuálně od vás máme nějakých 100, kolem 100 vzdělávacích požadavků nasypaných v systému. To, o čem bude mluvit za chvilku Zbyněk za mnou, je RPP Dashboard. Je to nástroj, skrze který vlastně vy budete moct zadávat ty požadavky a vidět, kolik máte kreditů a jaké požadavky jste si tam zadali a tak dále. To, co já chci vám sdělit, je, že celkový ten nárok kreditů, který máte za celou síť, je přibližně 200. V tuhle chvíli jich je tam nasypaných přibližně 100. Ono jich je tam nasypaných konkrétně 164, ale velkou část toho má na svém triku Juraj Vencel, který jsme si udělali nějakou jakoby prioritizaci, a když bych to vyčistil, tak cca 100 vzdělávacích požadavků je nějak jakoby relevantních. Z toho je nějaká třetina vyřešená, ale to, co se nám v podstatě stalo, je, že ten zájem na ty jednotlivý vypsané kurzy, přestože byly na Slovensku naživo, tak a byly tam i teda některé online kurzy, tak vlastně z té vaší strany ten zájem je nízký. Nevím, čím to je způsobený, jestli je tím, že ty informace se k vám nějakým způsobem nedostávají, ale v podstatě vzhledem k tomu, že víme, že ta komunikace probíhá analogicky stejně v Čechách i na Slovensku, tak si to nemyslím, že by to bylo tímhletím, ale ta responze od vás prostě není. A já bych vás chtěl v tomhletom směru prostě vyzvat, abyste tam ty vzdělávací požadavky nasázeli co nejdříve a i za vás, protože to, co vlastně tam je, tak jenom nějakých 12 vzdělávacích požadavků je v podstatě na manažerské dovednosti. Jo? Jsou tam samozřejmě za vás, za majitele, nějaké vzdělávací požadavky, které ale směřují spíš jakoby k makléřským dovednostem, ale k těm manažerským je jich tam málo. A já bych fakt vás chtěl požádat, ať to využijete, ať se nad tím zamyslíte, co by vám pomohlo a využijte to vzdělávání, protože si myslím, že vám to pomůže. Ty vzdělávací kurzy, které probíhají, tak mají velmi dobrý hodnocení a samozřejmě nespůsobějí změnu sami o sobě. Je to celý komplex věcí, ale bez toho vzdělávání si troufnu říct, že se neposuneme dál. Poslední věc, úplně jednoduchá, organizační. Zmínil jsem RPP Dashboard, nebudu o něm víc mluvit v tuhle chvíli dál, protože bude o něm mluvit Zbyněk docela v detailu, ukáže vám ho. To, co chci říct, jenomže někdy se bavíme o tom, jestli máme nějaký kredity nebo vstupy. Pojďme se bavit o kreditech. Každý ten kurz má jednoznačně stanovenou cenu v kreditech. Někdy to neodpovídá přesně té dílce toho kurzu, protože ten kurz třeba nakupujeme od externího dodavatele a musíme to propsat do té ceny, nějak přepočítáváme ty peníze na ty kredity, ale to, co je klíčový, je, a přiznám se, že jsme k tomu přistoupili i vzhledem k tomu, abychom vás nějakým způsobem motivovali k tomu, abyste nad tím vzděláváním uvažovali. Vzdělávací požadavky, které budou zadané, tak vám pomůžou přenést ty kredity a jejich platnost do roku 2026.
Když bych to vzal, prostě jednoduchá věc, jeden vzdělávací požadavek, jako by byl jeden kredit. To znamená všechny ostatní kredity, které vlastně nebudou propsané v tom RPP dashboardu. U nás v CRM nebudeme vědět, že prostě tam máte nějaký vzdělávací požadavek, tak ty kredity, jejich platnost skončí ke konci tohohle roku. Jo? Takže je to výzva, podívejte se na to, ta cesta, aby se k nám ty vzdělávací požadavky dostaly, je velmi jednoduchá, ale musíte je vlastně vyslat, tyhle ty požadavky k nám. Úplně poslední informace. V Čechách proběhlo RPP Top Event a ze Slovenska se vás tam zúčastnilo jenom pár. Já mám pocit, že tři franšízy, myslím, že tam byly. Nechci někomu teď křivdit, 3 nebo 4, omlouvám se. Pár lidí. Vzhledem k tomu určitě chcem udělat nějakou alternativu, která bude na Slovensku. Tak jako bylo v loni stretnutie maklérov 6. februára, tak něco podobného uděláme letos. Zvážíme formu, obsah, délku na základě toho, že vlastně z hlediska RPP Top Eventu ty parametry plní jenom nějakých 16 lidí na Slovensku, tak by to byla taková spíš mikroakce. Zvážíme, jestli to neudělat tak, že právě naopak uděláme vlastně podobný stretnutí, jako bylo v loni, respektive jako bylo letos toho 6. februára a nabídneme to celý síti. Takže určitě chystáme nějaký velký event vzdělávací pro všechny makléře. Během měsíce to dáme nějak dohromady a vyšlem k vám konkrétnější informace. Za mě všechno, díky moc za pozornost, přeju vám, ať se vám daří a přepínám na Zbyňka. Dobrý den, dámy a pánové. Aha, tak ne na Zbyňka, na Rinču. Honza Marek se přepnul na Zbyňka, ale vzhledem k tomu, že tady máme už zástupce Generali, což byl jeden z mých bodů na mojí prezentaci. Máme tady možnost dneska přivítat 2 dodavatele. Jedni jsou právě kolegové z Generali, kteří nám chtějí říct pár věcí o pojištění odpovědnosti kanceláře, což je povinné pojištění na základě smlouvy o franšíze, které mají mít všechny kanceláře Remax, a Generali připravili speciální nabídku, které nelze odolat, a proto jsme si dovolili sem je dneska pozvat. Druhým dodavatelem je potom zástupce Alma Career, Marcel Šlivka, kterého potom poprosím po Generali, mu předám slovo, aby taky krátce pohovořil právě o jejich službách, a všichni víme, že nábor makléřů je pro nás číslo 1, takže Marcel je tím člověkem, který by vám v tom náboru mohl pomoci. Takže předávám slovo Martinovi Dobijášovi, pokud se něco nezměnilo, a poprosím ho o pár slov. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za slovo. Síce vidíte asi na obrazovke Juraj Smrek, ale to môj kolega, to za chvíľočku predstavím. Ja už som dostal informáciu od kolegyň, že už nás chvíľu aj bolo počuť, keď sme sa pokúšali pripojiť, pretože povieme úprimne, že so Zoomom nemáme až také veľké skúsenosti, používame inú technológiu, ale to nie je potrebné. Nie je dôležité. V každom prípade ďakujem za slovo a hlavne za priestor podeliť sa s vami o niekoľko informácií, ktoré sme si pre vás pripravili. Moje meno je teda Martin Dobiáš a v mojej zodpovednosti je už 10 rokov riadiť internú sieť Generali. V našej internej sieti máme pre vašu predstavu 600 poradcov a plus minus ďalších 100 ďalších ľudí, či už manažerov alebo kolegov z podpory. Nie sú tu spolu so mnou pripojení aj moji kolegovia, čo možno uvidíme na ďalšom slajde, keď ma kolegovia prepnú. Je tu so mnou, alebo teda s nami pripojená aj Ľudská Capová, zodpovedná za riadenie podnikateľského biznisu a segmentu v našej internej distribúcii. Takisto vedľa mňa sedí teda Juraj Smrek a pripojený aj Peter Korbáš, myslím, že tí najpovolanejší kolegovia práve z produktového oddelenia. No a Kristýnka Chrastinová, naša trenérka, ktorá vás prevedie poistením zodpovednosti realitných kancelárií,
čo ste už aj vlastne spomínali. Takže ja ešte raz veľké poďakovanie, že sa takto môžeme aspoň na chvíľočku stretnúť a ešte možno tak trošku odľahčím, že keď sme vás teda mali tú možnosť chvíľu teraz počúvať, tak vlastne riešime veľmi podobné veci, či už vzdelávanie, započul som slovíčko nábor, takže naozaj myslím, že toho máme spoločného možno viac, než si myslíme, ale to pevne verím, že budeme mať niekedy možnosť aj fyzicky, niekedy v blízkej budúcnosti, ale teraz v tejto chvíli by som odovzdal slovo Ľudské Cárovej, ktoré na mňa nadviaže a potom už naozaj prejdeme k tej hlavnej téme a to je poistenie zodpovednosti. Takže Ľudská, odovzdávam slovo do Košic. Ďakujem veľmi pekne. Ešte raz všetkým dobrý deň. Dnes sa tu stretávajú dve silné značky, a to je Remax a Generali. Na prvý pohľad pôsobíme v odlišných oblastiach, ale máme toho veľa spoločného. Dôvera klienta, bez nej by sme neexistovali. Ochrana hodnoty, či už ide o nehnuteľnosť alebo podnikanie, našim cieľom je chrániť to, čo je pre klienta najcennejšie. Profesionalita a dlhodobé vzťahy. Spokojný klient je základ každého nášho úspechu. Prečo sme tu dnes? Pretože realitný biznis prináša nielen príležitosti, ale aj rizika. Naša spolupráca znamená, že Remax získava tiež silného partnera, ktorý pomôže chrániť maklérov aj firmu pred rizikami spojených práve s ich činnosťou a toto všetko sme pripravili exkluzívne len pre vás, pre Remax. Staviame na dlhodobej spolupráci v rámci Remaxu a Generali v Českej republike, kde tá spolupráca funguje od roku 2010. A ak dovolíte, teraz odovzdávam slovo Kristínke Chrastinovej, aby vám predstavila túto exkluzívnu spoluprácu. Ďakujem pekne. Ja sa ospravedlňujem, teraz neviem, či zdieľam alebo nezdieľam. Je to tam. Skús to zväčšiť, Kristínka. Tak, ďakujem. Dobrý deň teda všetkým. Ja som dostala tú najlepšiu úlohu a som rada teda, že na mňa zostalo to najťažšie a to je priblížiť vám produkt ako taký. Pokúsim sa vám ho vysvetliť čo najviac zrozumiteľnejšie, jednoducho a hlavne teda na praktických príkladoch. Nelákajte sa tejto tabulky, je to naozaj, ja ďakujem aj produktovému manažerovi Peťovi Korbašovi, ktorý teda pripravil tak komplikovaný produkt v takto prehľadnej forme. A ja začnem možno, že od konca, ale začnem poistným. To je tá tabuľka vpravo hore. Poistné sa odvíja v tomto prípade od toho, ako si stanovíte poistnú sumu. Poistnú sumu si stanovujete v podstate sami. A od toho príjmu, čiže príjem, aký tvorí vaša kancelária, ten príjem, ktorý vám tvorí tá realitná činnosť. To je tá tabuľka hore vpravo. Ale čo spadá do tejto poistnej sumy, ktorú si vy určujete? Takže hlavne je to všeobecná zodpovednosť ako taká. Všeobecná zodpovednosť je v podstate kryje škody na živote, zdraví a majetku tretích osôb. Predpokladám, že všeobecnú zodpovednosť už všetci poznáte. Minimálne ste sa s ňou stretli ako fyzické osoby, ak vlastníte nejakú nehnuteľnosť, máte nejaké poistenie domácnosti, prípadne možno aj sprostredkovávate nejaké poistenia, takže všeobecnú zodpovednosť ako takú poznáte už. Potom je to zodpovednosť z užívania prenajatých priestorov. To znamená, že zahŕňame sem aj zodpovednosť, ak máte svoju kanceláriu v prenajatých priestoroch napríklad, čiže škody aj spôsobené na takejto nehnuteľnosti, či už sú to nejaké konkrétne podnikateľské priestory, alebo celá budova, alebo len jej časť. Potom sem spadajú do tohto limitu spolupoistené osoby. Spolupoistené osoby sú v podstate fyzické osoby, podnikatelia, ktorí vykonávajú realitnú činnosť. Ak to správne rozumiem a celé som to dobre pochopila, ako funguje Remax na princípe franšízy, tak máte zakúpenú franšízu a pod vami teda sú makléri, ktorí majú každý svoje pridelené IČO. To sú tie spolupoistené osoby, ktoré vlastne spadajú a vykonávajú pod hlavičkou Remaxu svoju činnosť. Čiže aj všetky ich činnosti spadajú do tohto poistenia. Výhoda je tá, že vlastne ich počet je neobmedzený a sami si stanovujete poistnú sumu. Potom je to škoda spôsobená inak ako na zdraví, majetku a na veci.
Čiže vo všeobecnej zodpovednosti kryjeme škody na zdraví, majetku a živote tretích osôb. To znamená, ja neviem, jednoduché veci, máte kanceláriu, príde tam klient, pošmykne sa, môže mať nejaké zranenie na sebe, či môže mať poškodený kabát, čokoľvek. Toto je kryté z tej všeobecnej zodpovednosti, ale potom, keď sa bavíme o tých škodách, ktoré sú inak ako na zdraví a majetku, tak to nazývame ako čistá finančná škoda. A aby sme si to čo najlepšie priblížili, tak ja mám pre vás pripravené potom aj príklady konkrétnych poistných udalostí, na ktorých si to vysvetlíme asi najlepšie. Ďalšie také pripoistenie je náhrada nákladov zdravotných poisťovní a sociálnej poisťovne. Ďalej je to zodpovednosť za škodu spôsobenú stratou zverených dokumentov. Predpokladám, že pre vás dôležité pripoistenie. No a potom sú voliteľné pripoistenia, to je tá tabuľka vpravo dole. A voliteľné pripoistenia sú veci prevzaté a veci užívané. Čo sa týka vecí užívaných, tak limit 1000 eur vám dávame automaticky k tomuto poisteniu v podstate zadarmo, ale vy si môžete voliť limit plnenia, tak ako je uvedený v tabuľke, a k tomu máte priradené poistné. Rada by som poukázala aj na to poistné, že je dôležité povedať, že toto je veľmi individuálne sadzbovanie a naozaj sme tento produkt a toto poistenie prispôsobili na potreby Remaxu a žiadny iný partner nemá u nás takéto podmienky, ako teda teraz poskytujeme Remaxu. Naozaj sú to zvýhodnené sadzby, ktoré nikde inde nedostane žiadny iný klient. Okrem toho veci užívané a veci prevzaté. Veci prevzaté sú napríklad konkrétna nehnuteľnosť, ktorú prevezmete. To je v tom prípade, že klient vám odovzdá napríklad kľúče, odovzdá vám nehnuteľnosť a vy už sprostredkovávate na nej, či už obhliadky, sprostredkovávate predaj alebo prenájom. Čiže ste tú vec prevzali. Veci užívané konkrétne môžu byť napríklad nejaké hnuteľné veci, ktoré máte vo svojich kanceláriách. Najčastejšie to bývajú také veľké kopírky a podobne. Ja len teda upozorním, že nespadajú sa motorové vozidlá, pretože na tie má byť poistenie PZP a havarijné poistenie. Takže verím, že toto komplikovaná tabuľka najjednoduchšie podaná a ako si to najlepšie povieme a vysvetlíme, bude asi naozaj na tých príkladoch poistných udalostí. Ako už bolo spomenuté, v podstate čerpali sme z tej spolupráce, ktorá už v Čechách existuje a už teda nejakú dlhšiu dobu. Je to veľmi, veľmi dobrá spolupráca Remax a Generali Česká. Takže my sme čerpali aj tie konkrétne poistné udalosti z tejto spolupráce a to, na čo sa makléri najviac dotazovali. Takže ja som si tu vypísala konkrétne prípady a je to napríklad maklér stráti kúpnu zmluvu klienta. Samozrejme, nemusí to byť len kúpna zmluva, môže to byť celý projekt, môže to byť znalecký posudok, čokoľvek. To je to pripoistenie straty zverených dokumentov. Čiže tieto náklady by sme hradili z tohto pripoistenia. Potom tu máme také štandardné veci, ktoré sa často stávajú, že pri obhliadke alebo fotení nehnuteľnosti maklér zhodí vázu. Tak samozrejme nemusí to byť len poškodená váza, môže to byť aj poškrábaná podlaha, čokoľvek iné. Stáva sa to bohužiaľ často a môže to nastať aj v tom prípade, vy ako makléri prídete si nafotiť nehnuteľnosť, rozkladáte si to svoje zariadenie, nejaký stojan na kameru a tak ďalej a môžete spôsobiť nejaké poškodenie na tom majetku. Potom tu máme taký prípad, kde chodec bol zranený spadnutým billboardom. Tu samozrejme je dôležité to, aby ten billboard bol vo vlastníctve toho poistníka, toho Remaxu. Ďalej tu máme taký prípad, že maklér zabudne zamknúť prezranú nehnuteľnosť, ktorá je následne poškodená vandalom. Čiže toto je to pripoistenie prevzatej veci, že vy ste prevzali tú konkrétnu nehnuteľnosť za účelom vykonávania tej vašej činnosti. To je teda tá realitná činnosť a stane sa, samozrejme musí to byť nedbalé, nie na schvál, ale teda naozaj, že maklér zabudne, nedbalou činnosťou sa to stane, zabudne zamknúť prezranú nehnuteľnosť a môže dojsť k tomu, že sa tam niekto vláme a poškodí, spôsobí tam škody spôsobené vandalom, či už tam niečo porozbíja a tak ďalej.
Potom makler otvorí okno v nehnuteľnosti a zabudne ho zavrieť. Zase to slovíčko zabudne, áno, to je to, čo nám indikuje to, že to bolo nedbanlivo, že to neurobil schválne, teda zabudol zavrieť okno a bohužiaľ potom prišli silné dažde, ktoré spôsobili zatečenie a škody na omietke a drevenej podlahe. Toto je tiež automaticky kryté zo všeobecnej zodpovednosti. No a keď si spomínate, tak som vám pred chvíľkou spomínala ešte taký jeden dôležitý pojem a to je čistá finančná škoda. Čiže to sú tie škody, ktoré sú nie spôsobené na majetku a zdraví alebo živote, ale teda inakč. A tu som si teda pripravila taký konkrétny príklad, že to by mohlo byť napríklad zaviažete sa napríklad k nejakému prenajmu alebo k predaju nejakých, dajme to, môžu to byť podnikateľské priestory pre nejakého podnikateľa určené na nejaký predaj k nejakému dátumu, ale z nejakých dôvodov sa to nestihne zrealizovať a tento klient vynaloží nejaké extra náklady na to, aby si rýchlo zadovážil inú nehnuteľnosť alebo ju nejak dokázal tú existujúcu pripraviť, že ste nesplnili si ten svoj záväzok. A to je nejaké náklady, ktoré vznikli navyše a môže sa to nazývať aj teda čistá finančná škoda a to je to pripoistenie, ktoré taktiež kryjeme. Ja neviem, že či je tu priestor na otázky, ale môžeme sa dohodnúť, že ak teda máte k tomuto konkrétnu otázku alebo ste mali už nejakú poistnú udalosť, na ktorú by ste sa chceli spýtať, tak ľudia môžete. A pokiaľ nie, tak ja potom posuniem slovo ďalej. Prostoru času máme málo, takže prostor na otázky nebudou. Já jenom připomenu nebo poznamenám, že samozřejmě ty prezentace, včetně vašich jako kontaktů, budou k dispozici na intranetu Remax, takže budou prostě určitě dostupný a kolegové se budou moct tedy s vámi případně spojit. Dobre, tak ja posúvam slovo naspäť Ľudke Capovej a ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Ďakujeme pekne. Ešte by som chcela zdôrazniť, že vyčlenili sme 4 top obchodníkov v rámci práve podnikateľského poistenia a práve aj tejto zodpovednosti, o ktorej tu dnes hovoríme konkrétne pre Remax. Ak ste tam aj niečo nenašli, my budeme vždy hľadať spôsoby na to, aby sme ku každému prípadu pristúpili individuálne a aby tá spokojnosť bola minimálne tak dobrá ako v Českej republike. Aby to bolo jednoduché na celkovo to vnímanie v rámci tých 4 obchodníkov, tak sme to rozdelili podľa krajov. V rámci kraja Bratislavského a Trnavského, tak je tam pani Janka Kvasňáková, Banskobystrický a Nitriansky, fotka dole, pani Magda Matejková, Žilinský a Trnavský, pani Petra Brozová a Košický a Prešovský Soňa Marcinková. Takže máte tam uvedené aj mailové adresy, aj telefónne čísla a my sa tešíme na spoluprácu a verím, že sa uvidíme v krátkom čase aj osobne. Ďakujem veľmi pekne. My taky děkujeme zástupcům Generali a platí to, co jsem říkala, takže všechno bude k dispozici na intranetu. Díky moc a já bych se přesunula teďka trošku k tomu náboru. Ďakujeme, dovidenia. Dovidenia, ďakujeme pekne. K náboru nemovitostí a předala slovo Marcelovi Šlivkovi z Alma Career, který Dobrý deň. chtěl chviličku pozdravit. Jo, áno, super. Ďakujem, tak neviem, či sa počujeme. Počujeme sa? Super, dobrý. Tak ďakujem pekne za vstup na to. Dobrý deň ešte raz všetkým, ja vás dlho nechcem zdržať, ja som rád, že som dostal túto možnosť sa takto, aby ste videli vlastne, aby ste ma videli, aby sme sa mohli aspoň takto na chvíľku zoznámiť. V každom prípade ja mám na starosti za spoločnosť Alma, ktorá pôsobí ako v Čechách, tak na Slovensku, kde vlastne máme tie najväčšie ako pracovné portály. Mám spoločnosť Remax na starosti v rámci oboch dvoch krajín. Takže vlastne kedykoľvek vás by vás zaujímalo i niečo ohľadom z pohľadu Česka, tak sa môžete ako keby obrátiť na mňa. Ešte raz, v každom prípade, jak som vravel, ide o to, vlastne chcel som sa s vami zoznámiť tým, že poskytujeme, že sme najväčší poskytovateľ vlastne toho priestoru na hľadanie práce, najväčších job portálov jak v Čechách, tak na Slovensku.
tak som sa vám chcel predstaviť a samozrejme chcel som, v tej prezentácii sú nejaké čísla, nie je to ako podstatné, v každom prípade využívate od nás nejaké služby ako je Inzercia plus Easy Design. Tam som chcel zmíniť, že cena pre vás toho Easy Designu, pokiaľ budete mať naďalej záujem jednotlivé realitné kancelárie a môžete naďalej využívať za stejnú cenu, ktorá bude i na budúci rok 2026, keď vlastne budeme obnovať tie služby. A možno, čo by som ako asi taký najdôležitejší highlight, ktorý som chcel ako povedať, je to chovanie tých užívateľov. Viac ako 60% ľudí sa dneska díva na vaše pracovné pozície skrz mobilných telefónov, tak to je možno takisto ako dôležité si povedať. Doporučujem, neviem, či to robíte všetci, alebo aspoň občas skúsiť sa pozrieť na svoj inzerát, pokiaľ ho máte vystavený na profesii cez mobilný telefón, jak to na vás pôsobí. Možno sa vyvárovať zbytočne veľa textu. To je asi za mňa taká ako keby informácia, pretože ten text, čím je viac toho textu, tak sami vieme, že tí uchádzeči alebo potenciálne záujemcovia o prácu majú menej ako tendenciu to čítať, tak to by som ako doporučil sa proste občas pravidelne pozrieť na svoj inzerát. Áno, super, ďakujem pekne. Takže asi to, a keď pôjdeme dole, ďakujem na to, alebo niekto, kto ovláda tú prezentáciu na ďalšiu stránku, presne tak. Tady máte nejaký highlight čísel, aby ste videli za všetko, čo máme za rok 2025, tak je to viac ako 211 000 pracovných ako pozícií, prejmený počet je 28, prejmený počet videnie 766. Viem, že som občas s niekým z vás riešil, že tá odozva alebo tá kvalita kandidátov nie je ako keby veľká. Poďme to riešiť individuálne, poprosím vás, kontakty na mňa máte vlastne na tom vašom internete. To mi i Pavla Vališová potvrdila, aj som to videl. Takže možná sa pobaviť i o tých sociálnych sieťach, ktoré sú dneska dôležité, kde tí ľudia ako hľadajú tú prácu. Zamyslieť sa nad tým, jak vyzerá váš inzerát. Vlastne ponúkame i takúto službu, ktorú máte takisto na internetu, čo je Nelisa, čo je vystavenie vlastne vašej pracovnej ponuky cez sociálne siete. To si myslím, že je takisto veľmi zaujímavé. Nebudem teraz dávať tu na detail. Máte tam napísané, ktoré sociálne siete to sú, keď sa vypostuje ten váš inzerát. Zároveň k tomu ešte podotknem v rýchlosti, že sami máme v profesii v ponuke Facebookovský social boost, takže cez kanál Profesia vystavíme na Facebooku vašu ako pozíciu, kde pak na konci tej kampane alebo toho inzerátu vám dodáme i vlastne ako keby výkonnosť, aká bola. A čo ešte možná za mňa taká zaujímavá vec, chystáme sa to, čo už robíme v Čechách, spustí na Slovensku, takzvaný detox inzerátu. Bolo by to určite zaujímavé, keby vás bolo samozrejme viacej, nie je to úplne lacná služba, ale vlastne je to o tom, kde my vlastne riešime tú stratégiu, ten komunikačný koncept, tú atraktivitu inzerátu, takže to je takisto vec, ktorú vám dokážeme ako pomôcť, keď je to platená služba, ale tam som to zažil niekoľkokrát u klientov v Čechách a je to ako veľmi, veľmi zaujímavé a posunulo to tú kvalitu inzerátu a potom i tú odozvu tých kandidátov na inú úroveň. A poslednú vec tam mám v tej prezentácii, ktorá asi vám bude dodaná, určite nejaké zaujímavé články a tipy, ktoré sú na našom magazíne, kde sa môžete dozvedieť spustu veci. I čo sa týka zmien legislatívnych, ktoré sledujeme, tak samozrejme i v chovaní uchádzačov na trhu práce a vôbec nejakých trendov a smerov. Takže to všetko tam máte, je to aktualizované pravidelne, tak určite sa na to pozrite raz za čas, keď budete mať si to ako čas prečítajte. Ja vám ďakujem za váš čas, nechcem to tady zbytočne naťahovať, viem, že nie sú otázky, nie je priestor na otázky, ale kontakty na mňa máte, tak sa individuálne ozvite. Ďakujem pekne za možnosť sa zúčastniť. Paráda, díky moc, Marceli. Platí opět to, co platilo u Generaly, všechny informace budou na intranetu, Marcel je vám k dispozici i právě pro nějaké rady a porady a my budeme rádi, pokud i v příštím roce budeme s Alma Career mít možnost spolupracovat i na
i na Slovensku za právě výhodnějších podmínek, tak jak Marcel říkal na začátku. Díky moc, Marceli. Super, ďakujem. Majte sa, dovidenia, krásny zbytok dňa. Dovi. Taky. Tak a já, protože jsem dostala to slovo, tak ještě dokončím i svoji prezentaci a svoje 2-3 věci, které jsem vám tady dneska chtěla zmínit. A první věc se týká nájmů a vlastně to, jak přemýšlíme, jak bychom chtěli v příštím roce se věnovat nájmům, jakým směrem. Jistě všichni víme, že provizi za zprostředkování pronájmu má hradit ten, kdo si službu objedná. V síti Remax na Slovensku je od roku 2007 platná směrnice, která právě stanovuje, kdo platí provizi v případě pronájmu nemovitostí. Směrnice stanoví, že tu provizi v případě pronájmu platí pronajímatel a je zároveň ale akceptovatelné, aby při jednom obchodě platil kromě pronajímatele provizi i nájemce. Jiné varianty nejsou možné a my bychom v tom příštím roce chtěli s vámi, nebo už teďka, začít diskutovat tu variantu, odstranit vlastně tu možnost brát provizi u nájmu z obou stran, tak, aby zůstala jenom varianta, že provizi u pronájmu platí vždy pronajímatel. Co je tím důvodem? Důvodem je zejména ten konflikt těch zájmů, kdy v případě, že provize je hrazená ze strany pronajímatele i ze strany nájemce, tak my jako Remax, jako realitní kancelář, jako makléři nemůžeme úplně garantovat tu nejlepší službu pro klienta, protože vlastně tím klientem je pro nás jak pronajímatel, tak ten nájemce. A sami určitě vnímáte ten konflikt toho, v jaký prospěch tedy potom ten makléř pracuje, jestli pro toho pronajímatel nebo pro toho nájemce. Takže to je jedna z věcí, kterou budeme s vámi diskutovat přes samozřejmě Business Development manažerku, určitě s Liborem a i třeba v rámci RX Akademie, protože samozřejmě to má určité návaznosti i na vzdělávání. Druhou věcí, kterou jsem chtěla zmínit, a abyste věděli, že v zásadě v síti probíhají audity kanceláří. Výsledkem jednoho z těch auditů bylo právě zavření kanceláře, tak jak to naznačoval nebo zmiňoval Honza Hrubý na úvod své prezentace. My provádíme audity v Maxisu, provádíme audity smluvní dokumentace, to, jak se uzavírají zakázky, jak vůbec jsou vykazovány. Budeme v tom pokračovat a věříme, že do konce roku projdou tímhle auditem vlastně všechny kanceláře. Poslední věcí je výhled do konce roku. My samozřejmě nespíme ani v té legislativní oblasti. Sledujeme v tuto chvíli v zásadě 3 zákony. Jedním je zákon o ochraně osobních údajů, jehož návrh by měl vejít v účinnost k 1.1.26. V tuto chvíli je však stále v nějakém připomínkovém řízení, takže uvidíme, jestli se všechno podaří tak, jak má. Druhým zákonem je zákon o evidenci tržeb, jehož účinnost by měla nastat k 1.3.26, která věříme, že té naší činnosti se úplně zas tak nedotkne, protože platba provize nebývá úplně zvykem, že by se platila v hotovosti, většinou je to bezhotovostně nebo nějakým zápočtem se složeným rezervačním poplatkem, takže věříme, že tohle nebude mít nějaký daleký dosah do činnosti realitních kanceláří, ale sledujeme jej. A třetí je novela zákona o katastru, která byla na pořadu dne už vlastně v loňském roce. Aktuální účinnost by měla nastat 1.7.26, ale opět zákon je zatím v připomínkovém řízení, takže
uvidíme, jestli dojde k té vlastně účinnosti. Samozřejmě s přelomem roku provedeme a to možná i právě z důvodu nového zákona o ochraně osobních údajů, aktualizaci některých směrnic a určitě provozního manuálu, takže nejpozději začátkem příštího roku bychom chtěli, aby tyto věci byly v aktuálním stavu. Tak, to je za mě vše. A já předávám konečně slovo Zbyňkovi. Je to tvoje, Zbyňko. A děkuji za pozornost. Děkuji za slovo. Tak, se na to vrhneme. Já vás všechny zdravím. Podíváme se spolu na pár témat, který jsem si pro vás připravil na dnešní BOM meeting. Máme na to 15 minut, stopky spouštím teď a vrhneme se na to. Tak, první věc, už tady byla zmínka o nějakém RPP dashboardu v rámci Remax Performance procesu, to si proletíme jako první téma. Podíváme se na onboarding a coaching systém, co připravujeme pro Remax Slovensko po vzoru České republiky. O tom byla taky už zmínka v bloku Honzy Marka. Podíváme se na novinky, respektive plány ohledně Maxisu, webových stránek a řekneme si nějaký plány do budoucna, co se týče implementace různých AI nástrojů. Co se týče toho RPP dashboardu, tak na už předchozím BOM meetingu jsme si řekli a ukázali, že nějaký RPP dashboard existuje. A já se samozřejmě snažím o to, aby se ten dashboard vyvíjel, aby se tam přidávaly nové funkcionality, aby jsme vlastně přebírali třeba i funkcionality, které třeba mezi tím vychytáme a odladíme v České republice, tak aby jsme je přesouvali do toho dashboardu. A my si teď spolu ukážeme malou ukázku v praxi, co to znamená, co je v systému nového a tak podobně. Když se půjdu podívat, máme nějakou webovou stránku rpp.remax-slovakia.sk a samozřejmě informace najdete na intranetu. A vy, jakožto franchisanti, se můžete do tohoto dashboardu přihlásit a vlastně po přihlášení uvidíte systém rozdělený do několika částí po levé straně, ať už je to dashboard, ať je to RPP schůzky, ať je to kalendář RX Akademie, anebo manuály RPP. My si to teď spolu proletíme. V horní části hned na tom dashboardu vidíte nějaké scorecard, kde můžete vidět vaše KPI pro kancelář, vaše cíle nastavené pro kancelář, checklist ke stažení pro vyplnění následné a stejně tak nároky na kredity RPP a dokonce i čerpané. V mém případě já jsem tady přihlášený pod nějakou virtuální kanceláří, takže já tady čerpání nemám, ale vidím, že mám nárok třeba 10 kreditů. Když půjdu dolů, vidím tady seznam akčních kroků, který se definujete se svým BDM. Vidíte seznam vzdělávacích požadavků a schůzky BDM. Co je novinka přímo na tom dashboardu, tak je to, že tady máte takovouhle ikonku, přes kterou si můžete ten vzdělávací požadavek přímo odeslat do naší RX Akademie. Takže já si sem zadám třeba Tomáš Hvězda, tak a chtěl bych nějaký kurz AI a rovnou můžu dát odeslat. Takhle super jednoduchý to je. Takhle jednoduchým způsobem můžete ty vzdělávací požadavky po přihlášení do toho dashboardu posílat do RX Akademie ke zpracování. Co dál najdeme na dashboardu, tak jsou schůzky BDM. Zase já tady mám nějakou připravenou, nějakou kratší, u vás to velmi pravděpodobně bude delší schůzka, ale najdete tam veškeré informace z té schůzky, celý zápis, najdete tam případně přílohy, pakliže byly připnuty k tomu zápisu a vidíte tam možnost vygenerovat AI shrnutí té schůzky a vidíte tam možnost vlastní zhodnocení schůzky jako takové. Jo, vidíte, že já už jsem tady vyplnil, že to byla skvělá schůzka. Mezitím se nám vygeneroval AI shrnutí té schůzky a vidíte, že tady na nějakých 5-6 vět se mi vygeneruje vlastně, o čem ta schůzka byla a můžu se k ní posléze vyjádřit k tomu vlastnímu zhodnocení. Co dál jsme přidali? Tak, kalendář RX Akademie. To znamená, tady se můžete podívat velmi jednoduše na kurzy, které jsou naplánovány v rámci RX Akademie
ať už RPP nebo klasické kurzy, a do kterých se můžete samozřejmě přihlásit. Takže super jednoduchý náhled na kalendář RX Akademie, nemusíte odskakovat někam jinam, máte to všechno pod střechou na jednom místě. A pak samozřejmě tam máme ty naše manuály, kde máte teď vygenerovaný nějaký AI podcast, kdyby vás zajímaly víc informací ohledně RPP jako takového. A samozřejmě tam máte k dispozici manuál, ve kterém si můžete hledat a tak podobně. Já když se vrátím zpátky na ten dashboard, můžu se hned tady podívat a vidíte, že mezi tím se mi změnil dokonce status. Kolegyně z RX Akademie už mezi tím mi tady změnili vlastně status toho vzdělávacího požadavku. Přidali mi dokonce termín, že 22. Tomáš Hvězda už vyřešil, je to vyřešený požadavek, to znamená Tomáš už byl na kurzu a dokonce tady vidíte ikonku, takové panáčky a když na ní najedu, tak mi to řekne feedback z RX Akademie na toho konkrétního makléře v rámci toho vzdělávacího požadavku. Takže vidíte, že Tomáš je tichá voda, co břehy mele. Tak. Takže tímhle způsobem můžete velmi jednoduše RPP dashboard používat. A my tam samozřejmě pracujeme na dalších novinkách, pracujeme tam na tom, abyste tam měli třeba srovnání dat mezi kancelářemi, v regionech a tak podobně. Děláme tam na tom, aby i vlastně jste tam mohli mít třeba statistiky vaší kanceláře z pohledu vykázaných transakcí v RAMSu, anebo třeba i z pohledu fluktuace lidí, náboru nových odchodů starých lidí a makléřů v rámci kanceláře. Takže všechno tohle, abyste to měli pod jednou střechou, vizuálně hezký, a k dispozici třeba na vaše meetingy v rámci kanceláře, kde můžete ty statistiky následně probírat. Takže všechno tohle máme už v České republice nasazené a vlastně teď už to jenom ladíme, aby jsme vám to v blízkých týdnech dodali pod střechu toho RPP dashboardu. Tak, co tam máme dál? Onboarding a coaching systém, takzvaný OCS. V České republice jsme někdy před cca 14 dny, možná 3 týdny spustili novou aplikaci, novou platformu a říkáme tomu OCS, je to Remax Onboarding a Coaching System. A je to o tom, že vlastně každého nového makléře budeme automaticky do tohohle systému zadávat a on v tom systému bude mít přednastavené cíle s konkrétními hodnotami, bude tam mít typy cílů, dneska je tam orientačně nějakých 16, 17, 18 cílů, které vlastně na denní bázi by ten makléř měl realizovat, měl dělat v rámci realitního profesionála, tím se naučit ty svoje, řekněme, návyky a v tom dashboardu potom uvidí ty svoje výsledky na té denní bázi a jakým způsobem dosahuje nebo naplňuje ty svoje přednastavené cíle. Systém je to primárně pro makléře, to znamená, makléř se tam přihlásí, uvidí tam, ať už na telefonu, tabletu nebo desktopu, tak tam uvidí ty svoje cíle, ty svoje aktivity, hodnoty. Ale je to samozřejmě systém i pro vás, jako franchisanty. To znamená, vy se tam budete moct přihlásit, jak je třeba tady vidět na tom screenu, a vlastně ty makléře třeba i mezi sebou porovnávat, jak se jim v rámci toho realitního profesionála těch 8 týdnů, jak se jim vede, jak plní ty cíle. Případně budete moct ty cíle třeba i upravovat, pakliže budou třeba nastaveny měkce a budete tam mít makléře s větší ambicí, tak abyste mu ty cíle mohli nastavit prostě pořádné, anebo samozřejmě upravit tak, jak budete potřebovat. A ta coachingová složka, to za tím lomítkem, ten coaching systém, znamená to, že nejenom bude možné zadávat makléře, kteří jsou vlastně noví v té síti, ale budete moct přidávat kohokoliv, komu třeba budete chtít nastavit nějaký jako udržovací nebo zlepšovací režim plnění těch cílů a taky, abyste si je mohli potom porovnávat mezi sebou a tak podobně. Takže tohle můžete očekávat v blízkých měsících, kdy po odladění teď prvních 1, 2, 3 skupiny toho realitního profesionála, až odladíme, vychytáme, tak abyste to dostali v té co nejlepší podobě i pro vás. Co tady máme dál? Informace ohledně Maxisu. Tak, vidíte, tady mám velký screen, na kterém je nový Maxis, starý Maxis, možná vidíte trošku jiný vizuál, než jste viděli v minulosti, vidíte tady nějaké informace. Vzhledem k tomu, co říkal Honza Hrubý na začátku, máme pro mě
perfektní, skvělou, nebo pro nás všechny skvělou zprávu ohledně prodloužení licence pro Remax Slovakia a evropskou licenci. A to je vlastně pro nás v IT oddělení ten spouštěč, ten termín, ta smlouva, ten klíčový bod, který vlastně nám konečně otevírá, odemyká ty ruce, otevírá tu cestu k tomu, aby jsme ten systém, který už máme předvybraný, kde už ladíme poslední finální smlouvu s tím dodavatelem, kde už jsme si prošli celým procesem otestování funkcí, migrací dat, všechno jsme si to, co šlo před samotným uzavřením té smlouvy, tak to, co šlo, tak to jsme si vyzkoušeli, odladili, vychytali, aby jsme teď po tom podpisu to, co nejrychleji mohli nasadit do provozu. To znamená, vidíte, že tady směr vývoje, že už některé věci máme tedy hotovo, jak jsem zmínil. Testovací období, to je to, co máme teď v procesu a vlastně spuštění do toho plného provozu je tam naplánováno na první kvartál roku 2026 a je to i kvůli tomu, že v dalším slajdu se budu bavit o webových stránkách. To znamená, ty dvě věci k sobě v podstatě neodmyslitelně souvisí. Co to znamená? Vzhledem k tomu novému systému musíme připravit i nové stránky, taky už se o tom bavíme nějakou dobu a vlastně tohle je pro nás znovu to, co nám odemyká ty zámky a otevírá ty ruce v tom, že v tuhle chvíli řešíme vlastně už tu samotnou finalizaci a přípravu na ty nové webové stránky. Zase máme tam nějakou, řekněme, optimálnější strategii, než jsme měli v minulosti, protože to období, které nám tam vzniklo v tom mezičase, tak jsme využili pro nějaké vyjednávání lepších podmínek a timingu a tak podobně. A ten výsledek je takový, že vlastně budeme vytvářet ty webové stránky ne po vzoru Remax Česká republika úplně 1:1, ale že je opravdu uděláme specificky pro Remax Slovakia s novým dodavatelem toho nového Maxisu. A ten vývoj v podstatě už započal, to znamená, už dneska mají zadané briefy, už dneska vlastně řešíme nějakou kreativu a tak podobně. To znamená, tam je to neodmyslitelně spjato k sobě. To znamená, že start Maxisu a start těch webových stránek bude muset proběhnout, řekněme, v jednu chvíli. Takže abyste věděli ten plán, proto je tam ten první kvartál, protože myslíme si, že obě ty dvě věci bychom v tom kvartálu měli stihnout vzhledem k tomu, co už všechno je připraveno. Tak, jak jsme na tom? 13 minut. Poslední věc, kterou tady mám, tak je, řekněme, dlouhodobá strategie. Víme, že AI obecně, nebo large language modely, nebo neuronová síť a všechny tyhle buzzword, které slyšíte ze všech stran, je něco, co prostě už s náma tady bude velmi pravděpodobně na pořád. Je to něco, na co musíme reagovat, je to něco, s čím se musíme naučit pracovat a proto se snažíme vlastně tady ty technologie integrovat co do nejvíc systémů, kde to dává smysl. Ne za každou cenu, ale tam, kde je to efektivní a tam, kde to dává smysl. To znamená, dneska jsem vám ukazoval, že v rámci třeba RPP dashboardu máme vyhodnocení schůzek, ale pracujeme tam i s tím, aby jsme třeba připravovali a vyhodnocovali statistiky, o kterých jsem taky mluvil. To znamená, aby to AI dokázalo vyhodnotit ty statistiky té kanceláře a třeba i napomoct s nějakými dalšími kroky, na co se zaměřit a tak podobně. Viděli jste, že tam máme dneska podcast, ale připravujeme třeba i chatbota, který bude uvnitř toho RPP systému, který vám bude 24/7 odpovídat, pakliže byste cokoliv nevěděli a třeba by bylo hodně v noci a nechtěli byste volat vašemu BDM a tak podobně, tak abyste to našli v tom systému. Jednoduše na kliknutí. Další věc, kterou tam máme, tak je onboarding a coaching systém. Tam už dneska vlastně zase pilotujeme to, že je tam nějaký AI chatbot, Amos, který zase těm makléřům, anebo konec konců i těm franchisantům, kteří se do toho systému přihlásí a něco by nevěděli, co v tom onboarding systému, co který pojem znamená a tak podobně, tak aby mu to jednoduše dokázali vysvětlit. A zase, aby makléři neotravovali vás s těmi dotazy, aby vy jste se nemuseli ptát, když to zrovna v tu chvíli řešíte, tak někomu volat a tak podobně, tak ať to máte prostě na jedno kliknutí. Stejně tak v novém Maxisu, tím, že vlastně ten Maxis budeme přesouvat, nebo řekněme, že to bude kopie toho, co máme v České republice, jenom
upravená pro lokalitu Slovenska, to znamená číselníky a realitní servery, exporty a tak podobně, všechno to, co k tomu souvisí, tak to bude samozřejmě jiné, ale ten core, ten základ toho systému, toho moderního systému 21. století, tak je i už dneska má v sobě integrovaný právě AI a velké jazykové modely. To znamená, už dneska tam dokážeme generovat texty u nabídek, příspěvky na Facebook, Instagram, do blogu, překladač, virtual staging, kdy dáte fotografii, řeknete, že ji chcete vybavit nábytkem a ono se tak stane. Takže všechny tyhle technologie, které vlastně se snažíme implementovat, budete dostávat i v rámci samozřejmě toho nového Maxisu. Stejně tak tady vidíte, že integrujeme i do intranetu, abyste tam měli nějakého chatbota, zase dneska už probíhá vlastně v České republice. Nejenom řekl bych testování, ale už plný provoz toho chatbota a máme tam denně desítky dotazů a vidíme, že reálně odpovídá ten chatbot. To znamená zase, než aby ty vaši makléři se ptali na běžný provoz vás a vy byste třeba lovili v paměti nebo v nějakých manuálech, tak se ho kdykoliv budete moct nejenom vy, ale i ty makléři zeptat v rámci intranetu. No a samozřejmě technologie, AI a všechny tady ty věci spojené ohledně těch neuronových sítí, tak implementujeme i do bezpečnostních prvků těch jednotlivých systémů. To znamená pro monitoring, pro detekci, pro identifikaci, to, aby prostě ty systémy byly bezpečnější, lepší, data víc pod kontrolou. Takže za mě asi takhle. Za mě je to všechno. Já vám velice děkuju za prostor, který jste mi dali, za fokus a teď už předávám slovo Tomášovi. A děkuju. Děkujeme. Tak, dobré odpoledne všem. Už jsme teďka v odpoledni. Já se trošičku omlouvám za ten přesah, kdy jsme přetekli teďka. Už avizoval Honza, že jsme trošku delší a budeme trošku delší. Já vás poprosím, já dneska uzavírám tady tu část BOMu. Poprosil bych vás o nějakých 15-20 minut vašeho času ještě. Věřím, že už máme asi všichni vyhládlo, ale mám tady pár jako důležitých věcí, které bych s váma chtěl projít, ukázat vám. A navázal bych i na to, co říkal teďka Zbyněk i Honza Hrubý na začátku. Tím, že je podepsaná smlouva, tak samozřejmě můžete čekat čím dál tím větší jako fokus i jako centrálie na veškerých aktivitách, které tady budeme vyvíjet. Vlastně Zbyněk teďka hodně popisoval Maxis a všechny nástroje, které vás čekají, což je za mě a podle mě jako velmi dobrá zpráva. Něco, na co se tady nějakou dobu čekalo, s tím, že už to má jako reálné obrysy a vy dostanete vlastně v plné palbě to, co tady používáme v Čechách. A myslím si, že to je jako zároveň i jako velký benefit, že vlastně dostanete ty věci již odzkoušené, ověřené, že to nemusíme vyvíjet vlastně znova pro nový trh, ale i když je to v lehčím závěsu časovým, tak v podstatě ty věci, které tady máme odzkoušené, funkční, výborný, tak prostě budeme aplikovat na váš trh a myslím si, že by to mohlo pomoct nejen nám, ale i celkovému biznesu u vás. Takže já tady mám jenom takové rychlé ohlédnutí za marketingem. Když se podíváme, kde jsme teď, tak máme za sebou kampaň na jaře, máme za sebou nějaké printové inzerce v časopisemi nebo v novinách my. Máme za sebou hodně aktivní rok, co se týče PR, tam se k tomu vrátím, ukážu vám naše výsledky za PR do konce septembra. A v podstatě tady bych chtěl jenom teďka vypíchnout, že kromě eventu, které máme za sebou, tak nás ještě čeká konkrétně tento pátek realitní konference NARX TA3, realitná konferencia, která bude v Bratislavě. Tam jsme stejně jako v předchozích letech partnerem a vím, že někteří z vás se tam chystají určitě. Vím, že i jako slovenský board tam bude v plném nasazení, takže věřím, že si tu akci užijete a budeme tam mít šanci se potkat jako s našimi lidmi z centrály. Konkrétně Martina Koseková tam bude, Katarína určitě taky, Honza Hrubý tam bude v panelové diskuzi, takže určitě doporučuji se tam podívat. Zároveň čekáme netrpělivě na výsledky nejdůvěryhodnější značky. Věřím, že po výsledcích, které jsem viděl v předchozích letech, takže toto ocenění obhájíme. Každopádně dáme vědět asi během 14 dní, jak to dopadlo. A v současné době nám ještě běží onlineová podpora prodeje franšíz a podpora značky. Jo, tady máme ty vybraná města, je to od septembra do novembra. Možná jste zachytili krátká videa, které vlastně komunikují benefity spolupráce se značkou Remax, ať už je to rychlo, bezpečně, výhodně a vlastně ty věci, které víme a máme jako zdat,
že na to slyší klienti a v podstatě to jsou ty klíčové benefity, proč přicházejí ke spolupráci s realitními makléři, s kancelářemi a vlastně jenom vypichujeme ty nejdůležitější kritéria, podle kterého se to vybírají a snažíme se to vlastně podpořit a spojit to čím dál tím víc se značkou Remax. V tady tomhle budeme konzistentní. Co se týče nějakých messagí a kampaní do budoucna, tak určitě ode mě nečekejte, že budeme každý kvartál vymýšlet nějakou jinou kampaň. Je to spíš o tom, jako držet konzistenci, držet stejnou message a vlastně hrát na ty správné noty, co potřebuje klient slyšet, tak aby jsme ho vlastně k nám přesvědčili a aby svěřil prodej nebo pronájem své nemovitosti právě nám. Takže to jenom teďka v rychlosti. Tady už je potom nějaký větší detail. V podstatě máme za sebou řadu eventů, ať už je to Convention nebo slovenský BOM, který byl v Senci v máji. Pravidelně dáváme zprávy na kafe. Ta onlineová část, jak jsem teďka zmiňoval, na podporu značky i na prodej franšíz, tak ta nám běžela i na jaře, takže teďka v ní pokračujeme. Na marketingové centrum, tam vlastně i na jaře, i teďka na podzim máme kontribuci na plachty, ta je stále zapnutá, 1+1, takže mrkněte na to. Určitě to je něco, co stojí za to, tady jenom vypíchnu opravdu, co se týče Slovenska, tak tady ty výsledky i tady té akce jsou jako velmi, velmi slabý, to říkám na rovinu. Ale v Čechách jako tady ta akce pro naše makléře velmi dobře funguje a těch plachet se vlastně prodává daleko víc než na Slovensku. Jenom bych tady vypíchnul jednu věc. Na marketingovém centru už máte připravenou komunikaci na Vánoce, na letošní Vánoce, takže podívejte se, probíhá nám tam i sbírka do konce oktobra na vánoční dárky pro klienty, tak máme tam spoustu zajímavých věcí, mrkněte na to, klasické dárečky, nebo tam jsou i pro letošní rok tam máme linecké s brandingem Remax, jo, takže to je taková jako takový drobný detail, ale milý na tyhle Vánoce. Takže na tohle se podívejte. V rámci komunikace a PR jsme velmi aktivní, říkám, ukážu vám za chviličku výsledky a co vlastně teďka jedeme po třetí za sebou, tak nám probíhá průzkum známosti značky, který teďka budu mít výsledky k dispozici na začátku novembra. Takže určitě budu sdílet, jak se vyvíjí naše značka, co se týče známosti, dám vědět a vlastně v podstatě během roku se nám objevují nějaké takové akce typu, jak jsem zmiňoval, inzerce v My, když je něco výhodného, zajímavého s nějakým plošným dopadem, tak rádi tady těch akcí využíváme. A za mě bych chtěl jenom říct, že ty poslední 2 roky, co ten marketing tady řídím, tak bylo to maximálně efektivní s těmi prostředky, které jsme do toho dávali. Nicméně, jak už jsem zmiňoval, i Honza, i Zbyněk, vlastně ten fokus bude větší, takže i za nás budeme hledat cesty, jakým způsobem vlastně marketing ještě více podpořit na ten příští rok. A už máme jako nějaké plány v hlavě, kde by se to dalo využívat, jak by se to dalo poskládat. A zároveň i bych tam přidal tu informaci, co zmiňoval Libor, že určitě rádi budeme podporovat kanceláře, které opravdu mají chuť s náma ten biznis dělat, mají chuť růst, mají výborné výsledky, jo, takže tady to prostě to budou takoví ti klíčoví partneři, se kterými se budeme bavit o nějakých jako dalších podporách, ale k tomu až vlastně po boardu, který budeme mít tady v rámci vedení v decembri. Takže tam budu mít nějaký plán připravený, projdeme to tam a myslím si, že na začátku januára bych vám potom dal informaci, jak to vypadá s nastavením marketingu a s nastavením marketingových aktivit pro příští rok. Ale věřím tomu, že jak jsem zmiňoval, fokus bude větší. Věřím tomu, že najdeme jako více prostředků a ještě více efektivnějších věcí tak, aby jsme naplňovali ty cíle, které zmiňoval Honza, což je v mém případě za marketing nárůst známostí značky, to je top of mind v těch klíčových oblastech, kde působíme, tak aby opravdu ta značka byla víc vidět a přilákávala více klientů. Takže to je teďka jenom přehled veškerých aktivit. Tady bychom se jenom mrkli v rychlosti na PR aktivity. Tady vidíte, že my za prvních 9 měsíců jsme vygenerovali nějakých 130 výstupů, ať už v online. Pardon, nezdieľaš prezentáciu. Aha. A predtým si zdieľal, iba teraz nie. Teď mi to vypadlo asi, jo? Tak se omlouvám. Ale děkuju, já jsem si říkal, že bych prezentoval úplně bez prezentace, to by bylo špatný. Teďka? Nie. Ne, tak ještě zkusíme, pardon. Tak. Si mi vydržíte minutku.
A teďka můj screen vidíte, nebo ne? Stále iba teba. Tak No, pardon. jenom tebe. Tak pardon. Někde to tady najdeme. Tak. Dáme to ještě jednou. Tak, vyzkoušíme teďka. Teď by to mělo být v pořádku. Už áno. Perfektně, děkuji za upozornění. Jo. Tak, já se zeptám, tady ten předchozí slide jste viděli? Tady tenhle? Ne. Nebo ne? Aha, tak fajn, tak nevím, co se stalo. Takže já to jenom rychle proskočím, už to nebudu opakovat. Vlastně ty aktivity, které jsem zmiňoval, vy to potom v té prezentaci uvidíte. Takže tady je vlastně jenom souhrn aktivit těch klíčových, které proběhly za vlastně do dneška, do dnešního dne. Takže tady vám ukážu PR, o kterém jsem teďka mluvil, 130 výstupů, kombinace online, printu, rosteme meziročně určitě, s tím, že když se podíváte na mediální hodnotu, tak mediální hodnotu jsme přes naše PR vygenerovali na úrovni nějakých 321 000 euro. To znamená, kdybychom chtěli kupovat ten prostor, který jsme obsáhli naším PR, tak bychom za to zaplatili 320 000 euro. Na úrovni GRPs je to nějakých 255 necelých. Věřím tomu, že do konce roku tam ještě máme jako dost zajímavého obsahu, který do PR bude směřovat, takže ty hodnoty ještě vzrostou. Tak, potom tady mám jedno klíčové téma, které bych dneska otevřel, a to je nové logo, nový branding vlastně pro nás, pro naši síť, pro naše aktivity. A v podstatě tady bych jenom zopakoval to, co zaznělo už téměř před rokem v Americe na celosvětové convention, kdy vlastně tohle logo bylo představeno. Tak je fakt, že když se podíváte na stávající aktuální logo a když se podíváte na tohle nové, tak ten rozdíl tam je jako patrný. Je vidět, že opravdu Remax zjednodušuje, jdeme do nějaké takové více svěží formy, je to moderní, inovativní trendy, jo, když se na to mrknete. A musím říct, že tak je to o zvyku. Jo. Když jsme to viděli poprvé, tak jsme si řekli, aha, vlastně proč je potřeba nové logo. Na druhé straně už nějakou dobu tady na tom trhu funguje. Nemyslím jako na našich trzích, ale v Americe, a tak já sleduju různé kreativní skupiny, kde vidím, jak se s tím logem pracuje, a vypadá to, že to je opravdu něco, co tu značku jako může ve vnímání posunout dál směrem trendy, inovace, modernost. Vlastně v podstatě to, co před chvilkou popisoval Zbyněk, ta doba AI a všechny tady ty zrychlené věci v oblasti technologií, tak opravdu je potřeba vlastně pohnout i vizuálem značky, aby to šlo pěkně v lani, aby jsme neměli prostě věci, které tady budou zastarávat graficky, a vedle toho prostě poběžíme velmi dobře technikálie. Tak máme tady tohle logo a v podstatě já vám teďka ukážu, jak je namyšlený proces vlastně zavádění na naše trhy, ať už Česko nebo Slovensko. Ale je nutné na začátku říct, že my teďka čekáme na instrukce od Evropy. Pomalu nám začínají chodit manuály, takže my si je zpracováváme, překládáme. A v současné době mám k dispozici teďka manuál na branding kanceláří. Ten ještě nemáme jako za nás finalizovaný, ale pracujeme na tom. A v podstatě čekáme na nějaký detail ohledně toho, kdy přesně bychom měli ten rebrand launchovat na našich trzích, a vlastně sledujeme se s Evropou. Někdy během 14 dnů budu mít call s Evropskou centrálou, kde budeme tady tyhle věci řešit. Takže tam vám dám potom nějaký detail. Zatím z těch aktuálních informací, které máme, tak ta situace je taková. My jako Československá centrála bychom měli dostat veškeré podklady na branding do konce roku 2025. Ten náš plán je hned, jak ty informace dostaneme, manuály, ať už je to brand manuál, další věci, které s tím souvisí, tak bychom si je chtěli přeložit, lokalizovat do konce roku 2025. A potom od začátku roku 2026 bychom rádi už překlápili naše materiály, takové ty, co jsou jako jednoduše překlopitelné, ať už je to naše prezence na onlineu, ať už to jsou naše weby, naše marketingové centrum, tak aby jsme už během tady těch prvních 3 měsíců tady ty věci do nového loga překlopili. A v podstatě potom ten následující období od dubna dále, tak by mělo být transformační období, kdy bychom měli přecházet v rámci centrály i kanceláří od fyzických materiálů
do nového loga. Jo, tady se bavíme primárně o nějakých věcech, které jsou, máte třeba skladem nějaké letáky, máte skladem vizitky, nějaké třeba i ty plachty a tady ty věci, tak postupně během roku 2026 bychom se chtěli tady těch materiálů zbavit. V tom smyslu, že je prostě rozdáme, vydáme ven a nebudeme dokupovat už ty stávající, ale prostě už budeme nakupovat jako v novém, s novým logem. A proto říkám, ten rok 2026 bude transformační s tím, že náš záměr je mít od 1. ledna 2027 už jako maximální možnou míru tady těch materiálů. Tady, když se budeme bavit o webovkách, o vašich facebookových účtech, o vlastně online prezenci kompletně, včetně tady těch drobnějších materiálů prostě v kancelářích, tak aby už od ledna toho dalšího roku 2027, abychom měli v maximálně možné míře s tady tím novým logem. Druhá věc je branding kanceláří samotný. A ten víme, že to bude časově trošku náročnější aktivita a v podstatě tam to máme tak, že ten rok vlastně 2027 bude také transformační pro kanceláře, pro branding kanceláří. Kdo bude chtít se přidat dřív, samozřejmě dveře otevřené. My vlastně nové kanceláře, které budeme otvírat v Čechách a na Slovensku, tak už od ledna 2026 budeme brandovat v novým, takže všechny kanceláře už budou mít nové loga, ty nové a vlastně kanceláře, které se budou chtít ze stávajících přidat už během toho roku 2026, vítáme určitě, ale s tím, že vlastně tam ta tolerance bude až do konce roku 2027. Takže je dost času si to dobře naplánovat. Kanceláře, které vlastně budou prodlužovat, tak by to pravděpodobně měly, nebo prodlužovat licence, tak by to měly spojit i s rebrandingem. Zase kanceláře, které otevřely třeba v letošním roce nebo i v loňském, tak samozřejmě to období bude delší, protože je nebudeme tlačit teďka hned do toho, aby jako změnili brand. Jo, takže bereme to takhle, abych to shrnul. Jednodušší materiál je včetně onlineu během 2026, 2027 v maximální možné míře, ať se ty loga moc nepotkávají a kanceláře potom průběžně, vlastně podle toho, jak ty kanceláře budou obnovovat licence a tam je cíl vlastně do konce roku 2027 mít rebrandované kanceláře. Máme to namyšleno z jiného důvodu, vždycky je potřeba se na to dívat očima klientů a už dneska, když vidíme, že vlastně klient vidí třeba i jako americké loga na LinkedInu a tak dále, může se s tím setkat, tak je to pro toho klienta vždycky takový jako zvláštní, když vidí nějaké jiné loga, u centrály jiné loga, u naší centrály jiné loga, potom u makléřů, tak je prostě o tom, aby jsme se co nejlépe sladili, aby jsme byli jako nastavení tak, že opravdu ten 2026 prostě tady budou ty dvě loga, my s tím počítáme, že se tady budou potkávat, ale zároveň prostě co nejlépe to vyčistit tak, aby ten další rok, aby to fakt fungovalo, takže ta síť bude zase opět působit jednotně. My z centrály budeme určitě připraveni a je potřeba prostě do toho natáhnout i makléře, aby si změnili ty věci. Tady doporučuji v rámci kanceláří se zkuste najít svůj vlastní deadline, jo? Nějaký svůj vlastní deadline, který byste chtěli jako překlenout a v tom období prostě namotivovat i makléře, aby jako změnili branding, aby tady nelítali v rámci kanceláře dvě loga. Takže to je zatím takhle. Tady ty informace určitě budeme sdílet po BOMu. Zároveň tady mám ale jednu věc, kterou bych ještě chtěl jako říct. Tak tohle je zatím verze, kdy vycházím ze stávajících dat, které mám z Evropy. Vím, že tam ještě stále probíhají nějaké jednání ohledně konkrétní časové osy. Nicméně ta informace, kterou z Evropy mám, že od dubna, od apríla by Evropská centrála kompletně se předělat do nového loga. A vlastně tam je nějaký deadline na konci marce mít prostě všechny ty věci připravené. Nicméně čekám na finální potvrzení, až budu mít jako jasnou instrukci. Může se stát, že nám to klidně posunou. Jo? Může se stát, že se to posune z apríla třeba na september. To nevím ještě teďka. Každopádně tohle budu sdílet. Za nás je zatím aktuální stav takový a za mě si říkám vždycky radši být připraven než překvapený. Jo? Takže pojďme držet tady tu stávající linku. My hned, jak budeme mít přeložené materiály, nachystané vlastně loga pro vás, všechno budeme sdílet, ať už přes marketingové centrum nebo přes intranet, a tak, ať to máte v rukou co nejlépe a co nejrychleji. Tak, to je zatím aktuální stav k rebrandingu. A na závěr mám takovou jednu, nechci říkat povinnost, ale jednu takovou milou radost. Jsem rád, že vás opět můžu pozvat, vás a vaši kanceláře opět můžu pozvat na convention, která se bude konat 1. apríla 2026 v kongresovém hotelu Clarion v Praze a
Tady mě moc těší, že vlastně po tom feedbacku, který jsme měli po letošní, která byla ta 20letá, tak že v tady té tradici pokračujeme a chceme ji udělat ještě jako komfortnější pro vás. Takže proto jsme zvolili kongres, hotel. Určitě akce bude delší, než byla teďka. Teď jsme končili kolem 12, kolem 1 hodiny. Tady už máme s hotelem domluvené, že můžeme využívat vlastně prostory až do 3 hodin do rána. Chystáme pro vás z akademií vzdělávací program určitě, který bude zase tradičně odpolední. Večer přidáme ocení nejúspěšnějším kancelářím a makléřům a vlastně za sebe to vidím jako ještě taková komfortnější varianta, protože budeme v hotelu. Takže co se týče ubytování, nebude problém, co se týče parkování, nebude problém a zároveň i ten prodloužený čas, kdy prostě využijeme networking na 100%, tak si myslím, že nás čeká zase velmi dobrá akce. Takže tohle berte jako pozvánku, budeme posílat vlastně na celou síť zase save the date a někdy během novembra budeme spouštět vlastně předprodej lístků, takže máte se na co těšit. Já moc děkuju za nás, za centrálu, za celý tým, který dneska pro vás připravil tady tuhle prezentaci i za externí hosty. Moc krát děkuju za váš čas, který jste dneska s náma tady strávili. Věřím, že ty informace byly pro vás povzbuzující a že je vlastně i s tím podpisem smlouvy a se spoustou novinek z AI a z IT je se na co těšit a věřím tomu, že ten příští rok můžeme urvat. Takže moc krát děkujem, mějte se hezky, nechte si chutnat, pokud půjdete zrovna na oběd a určitě jsme v kontaktu.